Ahoj děti, strana 30 je zakončena třetím cvičením. Je to slovní úloha, ale takovouhle jsme ještě nepočítali. Pojďme na to společně. Přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Zadání slovní úlohy. Evička má v pokladničce 6 dvou korun. Kolik peněz má v pokladničce? Tak, otázka... Trhneme, kolik peněz má v pokladničce, tak zápis dvou koruny. Tady píší, že 6, 6 dvou korun, a už je tady jenom výpočet. Takže to bych chtělo znázornit. Dvou koruna, to je mince na které je napsaná dvojka a zaplatím s tím dvě koruny. No a je jich tam šest, takže jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Takže kolik peněz? Musím to sečíst všechno dohromady. Takže šestkrát přičtu dvojku. Dvě plus 2 plus 2, to už mám 3, ještě čtvrtá plus pátá plus šestá. Rovná se tak 6x2, 6x2, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Rovná se 12. Tak, kolik peněz má v pokladničce? v pokladničce má 12, no a když peněz, tak asi korun, ale mně se nechce zapomenout, že to je Evička. Takže Evička má v pokladničce. Snad se mi to sem vejde. Na začátku věty velké písmeno je to také jméno. Evička, E, E, měkké I, V, Evička, Evička, má, kde? V pokladničce, byl je zvlášť, to je předložka, pokladničce. Tak, takhle to tam bude. Po, k, la, d, ní. Něká souhláska, č. Ce pokladničce. Evička má v pokladničce a vypočítali jsme 12 a říkali jsme korun, ale to už píšeme jako jednotku, jako zkratku. Tak a na konci věty. Tečka. Teď jsem zvědav na řešení. 2 koruny 6, jo, je tady také je šest, rovná se 12 hez, mají 2 koruny. Já jsem to udělal jenom jako takové žetony s dvojkou. V pokladničce má 12 korun, já jsem to tady napsal pomocí jednotek, což si myslím, že je správnější, a nezapomněl jsem na evičku, ještě se mě to tam vešlo. Tak, a teďka vy, záleží, jak budete pracovat, jak budete psát a co se vám tam vejde.